Čus lidi. Dneska je čarodějnický speciál, proto tu máme takovou čarodějnickou atmosféru. Ano. A jak nám to nemluví. Jak nám to nemluví. Po dlouhé době. No, netočili jsme 3 týdny, takže ještě jsme točili Vine, který tam bude, takže na ten byste se mohli taky kouknout. Samozřejmě dejte like a odběr. Jo. A v tomhle dílu speciálním čarodějnickým Čarodějnice kouzlí, takže budou kouzla. Jo. Možná i nějaká smrt. Být či nebýt. Jo, běží. Takže jo. Takže čusli a tohle je první kouzlo. Půjdu. Tam to nedám. Lidi, tohle je druhý kouzlo, světýlko, no vlastně jenom jedno světýlko, že jo? To je jasný. Takže je to takhle, že jo, dáte to, přijazujete jako na diskošce. A představte si, něco mě napadlo, na co používat to, jak se tomu říká, projímadlo. Uděláte průplav. No, dále můžete třeba, já vím, třeba prostrčit si to uchem, ono to moc není, jo. Takže epistrades. No a nic jiného mě nenapadá, protože s tímhle se dá dělat spoustu krávovin, jo. Pořád třeba to pošlu tady luky, jo. Hazej. Vidíte to? Takže čusli je tohle třetí kouzlo s mizením oka. Takže vidíte normální oko, jo. A teďka. Furt tam je. A teď koukejte, takhle si to promdlu v dlaních. A není tam. Teď ho zase přičaruju zpátky. Kde bude? Tady nebo tady. Takže čaj. Malý čáry. A je to. Vidíte, takže já jsem jako mistr čaroděj. Jo, a chcete ještě jednou? Ne. Kouzla se nedělají dvakrát. Přetočte si to znova, prosím, dámy a pánové. Ano. Takže čus lidi, tohle je 4. kouzlo, co vím? 4., ne? 4. A tohle bude klasika zvířata z klobouku. Nemáme klobouk, máme tenhle kýbl, nevím na co se používá, sehnali jsme to. Takže je prázdný, jo, prostě kromě tohle zvířat. Zvířata jsou tady, takže budou i uvnitř. Takže čáry, máry, zvěřinec. Tak. Koukněte, co tu máme. Takže máme králíkondu. Velikonoce už tu byly od prejsky. Dále tu vyškrabáme ovcu. To je mutant. To není ovce. Tahám zvířata. A koukněte, co tu máme. Takže máme klasického králíka. A jdeme dál, zase Velikonoce nebyly. Takže tahám. Máme tu postavičku psa na houby. Šaty. Slíknutá zvířata, nezájem, takže ty jsou už někde v pekle. A panenka, takže nic z tohohle kola nebylo zvíře, až na tyhle kožichy. Ale to nejsou zvířata, to jsou 20% zvířata, takže vůbec nic. Tak dáme další pokus. Takže taháme.
Tak. Takže máme swingu. To čumíš. Dále máme draka. To ani není zvíře. Takže odtreskni. Lemur. První normální zvíře ještě kromě králíků. No. A dále. Tohle je zvíře. Takže jdeme na to. Jako poslední zvíře. Ne, takže jako další zvíře nebo zvířata. Jenom jedno zvíře. Máme želvu s měkkým krunýřem, takže bude nějaká úplně divná. Takže jdeme dál. Takže další ovce, ale to je už trochu normálnější. Nebyla jsi na začátku? Už se to neukazuje. Garfield. Já chci Bilba. Moucha. Zdravíme všechny masařky. A dále, to není zvíře, panáček z Albertu, fandím v Česku, s tímhle nebudu házet. To je slon. Keramický slon. S peruškou na zadku. Takže zase půlka. A jo, furt. A vytáhnu jako odměnu za to, že jsem byl tak štědrý a tahal všechna tady ta hnusná zvířata. Takže jsem dostal peníze. Peníze prostě. Nevím, kolik tam je, ale dá se to otevřít, takže to nebudu muset rozbíjet. Takže tohle bylo celý čtvrtý kouzlo. A v tomto díle se těšte na další. A čau! Tohle je 5. kouzlo a je to kouzlo nás obou, tak se těšte. Bude to fakt cool. Takže tady máme kouzelnou hůlku a teď budeme k sobě přičarovávat různé věci, jo, co chceme. Takže A netvoříme toho druhýho. ne, to ne. Jo. Čfary máry fuk, ať má brýle. A má brýle a teď něco přičaruje mě. Čory máry fuk, ať máš jejířek. Tak a má Wow, jejířek. jejíře. Teď zase ty. Dobře. Čfary máry fuk, ať má v klíně lepku. Ej. Máme lepku. Moje lepka spadla. Lepka. Nemám ji v klíně, to je pokažený kouzlo. Tak čaruj, kapitáne. Čaj máry fuk, ať má luky parku. Jsem hezká. Moc hezká. Tady máš krasavice Brunhildo. Takže to chtěla. Takže bude to stejný. Čáry máry fuk, ať máš krásný vějíř. Má vějíř a jsme krásný. Ano, teď čaruj ty už toho a teď. Čáry máry fuk, ať má brýle. Já mám brýle. Slouší mi to. Jo. Ano. A A další to, věc. víte, tohle je... Nechceš mi dát ještě něco na... Expecto Ještě něco na hlavu mě. Nechci být plešatej. Jo, takže čáry máry fuk, ať máš na hlavě kýbl. Jenom party. Ne. Jenom disco. Postupně věci musíme přičarovávat. Ty umíš disco. Já umím jenom party. Já party, ty disco. Já jídlo, ty... Nic, postupně, začni. Jo. Čáry máry fuk, ať je tu hodně velká tma.
Takže Nikdo nás nevidí. Tak. Je to super. upgradenem to čary máry fuk, ať je zase světlo. Vůbec se nám to nepovedlo. Ne, nepovedlo. Takže já jo. Takže Radši ty. čary máry. Čary. Ať mám v rukou Fantu. Já. Počkat, to je Sprite. To je Sprite. Spletl jsi to. Jiný zaklínadlo, nevadí, Sprite je taky dobrý. Tak čáruj, čáruj. Čaj, Mári, fuk. A jsou tu křupinky. Yeah, haha. Smíšené 5 druhů. 4. 9. 9. Ne, pěký, čo máš tu jsou rybičky. Jo. Jdeme dál. Jo, Tady ty. děkuji. Já. Takže čary máry fuk. Zatni se. To víte, profík. A teď uděláme teda diskotéku.